Ahoj všichni, já vás zdravím u našeho videa z roku 2020. My jsme právě dobalili, teďka se chystáme na cestu do Prahy, odkama vyjíždíme spolu s party Kýbar na Zrče. A mám z toho docela obavu, protože přes 70 lidí se objednalo náš zájezd, vlastně náš program. A obávám se toho, ať to vůbec všichni přežijeme ve zdraví, takže jdeme na to. Takže my jsme právě dorazili konečně do Chorvatska po několika hodinové cestě a celou cestu to byla obrovská party, protože jsme dostali skvělou partu lidí, k tomu nám Amundsen nabalil strašně moc flašek, takže se vlastně pořád jenom pilo a pařilo. A teďka už jsme teda konečně v Chorvatsku, jdeme se osprchovat, ubytovat a jdeme na nějaké soutěže k bazénu. Nejlepší týden v mém životě. Legendární zážitky, poznal jsem kupu nových lidí, úplně superový, naši průvodci, Jirka, Lucka, Filip, Honza, všechno bylo úplně perfektní. Jestli pojedem příští rok, tyjo, tak rozhodně jedu s váma, určitě tam budu. Ten týden jsme zabili. Mega. Nezapomenutelný mít týden s Enfix a Candy. Tak to jsem fakt ráda, že to máme natočený. To je musíme poznat. Zdar, zdravím.
zdraví vás z Brna. Tak jsem mi to rozhodně ta nejlepší party, kterou jsem kdy v životě zažila, a to už jsem jich fakt pár zažila. Děkujeme NFX a Candice, byli jste nejlepší probaci a nejlepší DJové. Děkujeme za karanténu a za ty party. Pro mě je pevně zrčen naprosto nejlepší. A příští rok jedeme na 100% znova. Pobyt na Zrče byla ten největší šinec, kterou jsem kdy zažil. Super lidi, super atmosféra, skvělý kluby, nejlepší DJs, hlavně ti naši. Stálo to opravdu za to. Příští rok 100% zas. No tak ty na Zrče byl super, bylo to poprvé, co jsem jel, poprvé jsem jel v roce 2017. Podruhé vlastně teďka s Luckou a Jiříkem a pokud budu mít tu možnost, tak pojedu příští rok znova a zase s Luckou a Jiříkem, protože to, jakým způsobem jako ty akce fungují s nima, to jsem ještě nikdy neviděl a asi jsem se takhle na party nikdy nebavil. Tenhle rok jsem byl na Zrče poprvé. Moje játra i peněženkou trpěly velký ztráty, ale upřímně měl jsem od toho velký očekávání, ale ty očekávání byly mnohonásobně překonané. Zdár, chci zažít největší party, jedna Zrče. Party za všechny party, morala pičo! Ahoj, tak pozdravujem, party kybl celý. Bola to najlepšia dovolenka, poznal som tam najlepších ľudí a budúci rok sa vidíme znova. Ďakujem NFX a Candice. Majte sa. Předem bych chtěla říct, že celá tahle situace je stále ještě v řešení, takže tady nebudu jmenovat ani řidiče, ani nikoho, ani prostě nepůjdu extra do detailů, jenom abyste takhle jenom jako věděli. Tak a co se teda stalo? Když jsme vyjížděli přímo z Novalí, ze Zrče, s Party Kivlem, tak už jsem viděla na řidičích, jeli jsme s dvěma řidičema a viděla jsem, že jsou protivní, arrogantní a vůbec, že jako tady asi mezi náma to jako nějak nepůjde. A říkala jsem si, OK, Lucie, zvládnem to, třeba se ještě nějak jako otrkají, třeba si sednou za volán, bude to lepší a podobně. No, tak to teda nebylo. A celá tato situace už od začátku toho, co jsme nastoupili do autobusu mezi náma všema cestujícíma a řidičema, byla jako opravdu na bodu mrazu. Fakt se choval jakoby špatně. No, ale říkala jsem si teda, že na to kašlem, že prostě jedeme domů, tak už si to zpříjemníme. No a seděla jsem na dvou sedačkách, jakoby byly moje, hned u dveří a dvoj sedačka za řidičem, vlastně tam seděli Jiří, takže jsme my dva mezi sebou seděli jako by v uličce. No a v momentě, kdy já jsem si prostě potřebovala něco vzít z tašky, předpokládám, že to byl asi kapesník nebo vlhčený brousek nebo něco podobného, a odpoutala jsem se, protože jsem to měla nahoře, že jo, všecko, no tak se stalo to, že řidič, který jel hodně bezohledně a nedbal na veškeré příkazy silničního provozu, tak hodně prudce zabrzdil, protože jsme byli v křižovatce. Já si teda poslední pamatuju jenom to, že bylo před náma bílé auto, že teda prudce zabrzdil a já, jak jsem si zvedla pro ten vlhčený ubrousek, tak a sedla jsem si, tak jak jsem si sedala, tak jsem se nestihla ještě připoutat a bohužel vlastně jsem ty 2 metry letěla. Narazila jsem nohou a rukou na palubku a hlavou vlastně touto levou stranou jsem rozbila čelní sklo. Fotku asi vidíte někde tady. Od téhle chvíle už si skoro nepamatuju fakt nic. Temno. Já vím, že vlastně Jiří mě ještě zvedl, protože já už jsem se nemohla z té palubky vůbec zvednout a strašně špatně se mi dýchalo, nevím, jestli jsem měla vyražený dech nebo prostě co to bylo, a hlava mě neskutečně bolela. No a bylo hezký, že řidič autobusu rozsvítil světlo, podíval se na své čelní sklo, kde teda jako viděl, že je teda na hovno, a zasnul a nic. Nezeptal se na první pomoc, nezeptal se, jestli má zastavit, jestli se něco teda stalo, nebo jako co se bude dít teď, nic. Jel dál. A on by určitě jel až do Prahy, kdyby mohl.
ale tady zasáhl Jiří a hodně stručně a nahlas mu řekl, že má teda zastavit a pamatuju si, že jsem ten Jiřího hlas teda jako slyšela. Já ho slyšela, ale nepamatuju si, co zařval, nevím prostě nic. No a tak jsme zastavili. Zastavil teda až po kratší době, protože hledal samozřejmě to autobus, takže hledal nějakou krajnici nebo něco a byla tam autobusová zastávka. A dali mě na to autobusovou zastávku, já vím, že jsem strašně chtěla spát a oni mi samozřejmě díky bohu mě to nedovolili. Tam jsem prostě nějak ležela, nemohla jsem otevřít oči, měla jsem zkrvavené celé koleno, naraženou ruku, celé to, protože jak jsem se prostě zabrzdila tu palubku, tak ta ruka to taky schytala. A jo, a vím, že vlastně řidič ještě řekl, že to je dobré, že si nechci balgin. A to, ač jsem byla fakt jako v hodně špatném stavu, tak jsem na něho prostě zařvala, že si normální, že můžu mít krvácení do mozku, mi tady nabízí píp, píp, píp i balgin. Vím, že jsme volali, nebo my, já ne, já jsem byla fakt KO, ale vím, že kolem mě Jiří volal na záchranku, nic. Absolutně, to doteďka to nechápeme nikdo, absolutně neuměli anglicky. Tak zastavil, byl tam ještě můj brácha s náma, tak zastavili auto přijíždět prostě náhodně, kdo jel. A byli tam nějací mladí a vím, že jako Chorvati, tak ti zavolali záchranku ještě jednou. Neli, dokonce mi, nevím, jestli třikrát nebo čtyřikrát se ta záchranka volala. Než přijeli, to já nevím, snad 35 nebo 45 nebo nějak tak, jsme čekali na tu záchranku. Já jsem do toho měla brnění ruky, že jsem skoro přestala cítit ruku, tady tu ruku, tu pravou, která právě měla ten náraz. To koleno teda krvácelo, to mi bylo takhle jedno, jenom prostě jsem totálně zmatená, vůbec jsem nevěděla, co se děje. A vím, a to si pamatuju i jako takhle, že jsem začala, a to jsem fakt jako tvrdák, ale bylo mi strašně, ale strašně líto, že bandu z Party Kiblu, svůj turnus, nedovedu domů. A vím, že jsem furt říkala dokola, já chci odvést domů, já musím snímat domů. Bylo to pro mě strašně zvláštní pocit, protože měla jsem připravenou děkovnou řeč a chtěla jsem se s nima rozloučit ze vší prostě parádou a obejmout je všechny a prostě těšila jsem se na to. Samozřejmě určitě jsem si říkala, jo, budeme breče, prostě bude to emotion a takhle, ale mě se to nepovedlo se s nima ani rozloučit. Bylo to, samozřejmě pak, jak přijela záchranka, tak já jsem neměla ani sílu stanout, jo, takže záchranáři mi takhle brali, já jsem se celá motala. Nejhorší okamžik vlastně pro mě z celého toho zážitku bylo to, že nedovolili Jiřímu jet se mnou v záchrance, což pro mě jako člověka, co tady se mu stalo to trauma, tak jsem to absolutně nechápala. Jiří je můj nejbližší člověk a chtěla jsem ho mít prostě vedle sebe. A vím, že jsem v tu chvíli začala jí brečet, že prostě tohle nechápu a Jiří tam říká, že můj manžel, že má na to právo a všechno tohle jsme zkusili. Řekla jsem, že no, mám anglicky, aby prostě jel se mnou, což samozřejmě, že nebyla pravda nebo tak, ale nedovolili nám to vůbec. Takže mě odvezli záchrankou do Zadaru, co bylo nejbližší asi místo, kam mě mohli teda odvést. A mezi sebou vlastně záchranáři v sanice mluvili chorvatsky. Zeptali se mě jenom, jako, jestli mi to teda hodně bolí, dali mi límec a udělali mi krevní test na koronavirus, tak to bylo negativní, tak s tím jsme začali hned samozřejmě a odvezli mě. Teď já jsem byla úplně v šoku, oni mi furt řekli, že nemám teda otvírat oči, že mám pomalu dýchat, prodýchovat to nosem, který byl plný, že? Protože jak jsem říkala, že jsem brečela. No takže to bylo prostě strašně jako pro mě těžký a odvezli mě teda do té nemocnice, tak na tom lehátku takhle mě šupli prostě ke zdi a se mnou se nikdo už nebavil. Absolutně jsem dělala, říkám, teď už to vím, že jsem byla v Zadaru, jo? Ale mě to nikdo neřekl. Nikdo neřekl, kde jsem, proč, co, jak, co se se mnou bude dělat. Teď mě tam prostě nechali a přišli potom za mnou dva policajti, muž a žena. A začali se mě ptát na pro mě v tu chvíli úplně nesmyslné otázky, že jak jsem z kterého hraničního přechodu jsem jako jela z Česka, co jsem jako přes, co jsme jeli. Doteďka to nevím, já vím, že jsme jeli přes Maďarsko, ale
jaký ten hraniční přechod, jak se jmenoval, absolutně netuším do teďka, ani kdybych to věděla, tak si to nezapamatuju, protože Maďaři, že jo, jak to víme, tak mají šílené názvy, takže absolutně nevím. To jsem jim teda řekla jako někoho, z toho dvakrát rádi nebyli. Chtěli vidět jméno mojí matky, jméno mého otce, tak když jsem jim řekla, jako, že jsem plnoletá, že nevím, proč jsou teda tohle a že moje kontaktní osoba je můj manžel, no tak oni vůbec, opět, angličtina level 0, jako 0. Vůbec, základní věc, já jsem se snažila hodně jako basic angličtinu na ně, ať si jako chápem nic, fakt jako nic. Tak pak jsem řekla teda, jestli nemají mobil, protože já jsem u sebe neměla nic, ani doklad, ani mobil, prostě nic. Tak jak jsem byla oblečená do toho autobusu, tak jsem tam ležela prostě, jo. A takže jsme se na tohle vyptávali, pak udělali mi testy na alkohol, 0, na drogy 0. A ptali se, ale já jsem to nechápala doteďka, v tu chvíli jsem to nechápala, protože jsem si říkala, já nejsem řidič. Já jsem tu nehodu jakoby zavinila, ale neumyslně a vůbec nechápu, proč se tady bavíme o jménech mých rodičů, o tom, jestli jsem pila, nebo prostě proč. Jo, ok, měla jsem všecko 0, pro boha, jsme rozumní, že jo, ale nechápala jsem to prostě. No a furt se mě tady teda jako, co se stalo a dokola a teď jako mluvte s někým, kdo neumí anglicky, přes ten translator, který jako nepřekládá úplně všecko do detailu, takže totálně jako pro mě ještě vás tak strašně bolí hlava. Nevíte furt, kde jste, co jste a to je jako, že ok, tak jste v zadaru. A já jsem říkal, pane bože, jestli to je třeba tak jako Praha nebo Brno a nevíte, jestli tam je, kolik je tam nemocnic, tak jestli Jiří vůbec ví, kde jsem, tak jsem si jako na to ptala a oni, že jo, jako takhle mě odbývali. Dokonce jsem musela psát i to jméno mých rodičů, i svoje jméno, i Jiřího jméno, protože oni neměli ani spelovat teda, takže když jsem se jí snažila, tak nic, takže já úplně jsem psala fakt takhle mimo řádky, ale dobrý. No a vlastně, jak jsem řekla, byla tam policajtka, žena, měla mobil a na tom měla svatební fotku, tak jsem říká, že je teda sjevdaná, snažila jsem se s ní, jak říkám, fakt jako spolupaticky. No a říkám, že já mám taky manžela, že nevím, jestli on ví, kde jsem. A viděla můj prostě výraz, že bez moci a uvozovkách, až, ne, to není ani uvozovky, prostě zoufalství. Představte, že jste z cizí zemi, kde nikdo nerozumí vaší řeči. Já vůbec nevím, mě doteďka přijde čeština s chorvačtinou celkem podobná, ale oni prostě vůbec. A angličtinu už ani nemluvím a vy nevíte, kde jste, asi jestli váš milovaný člověk ví, kde jste vy. No, tak jí se teda zželelo, potom jak se vypadala. A dovolila mi teda zavolat Jiřímu. A pro mě největší prostě zázrak. Já si nepamatuju telefonní čísla dětka. Vůbec. Pamatuju si svoje, pamatuju si mé kamarádky Verči a pamatuju si mojí mamky. Nic prostě, jo. A po skoro 12 letech si nepamatuju ani Jiřího číslo, prostě vůbec. A teď, jak jsem řekla, u sebe nemáte telefon, u sebe nemáte vůbec nic. A teď ona, tak si zavolejte. A no ty vole, teď mi to došlo, já chci tady volat, ale já vlastně nevím, jestli vím to číslo. A na mě tady někde v tom bolavém mozku se zrodil, jak říkám, zázrak a vytočila jsem Jiřího číslo, včetně předvolby, úplně správně a pak, že ten jeho hlas slyšet a samozřejmě hello, že, protože volávám chorvatské číslo, tak stekly mi slzy, protože jsem byla ráda, že ho slyším a řekl mi, že ví, kde jsem, že seřval tu záchranku, která mu zavolala hned taxíka na místo a že jede za mnou. No tak po dalších asi nevím kolika těch minutách teda jsem viděla ve dveřích, tam byly jezdící dveře a nechtěli ho samozřejmě vůbec pustit za mnou, protože korona jde si cosi. No a policie mu řekl, že musíme zaplatit 550 kun, ale řekl v angličtině 5500 kun a že tady asi někde je bankomat. Tak chudák Jiří, já jsem prostě už jsem mohla sedět pomaličku, nebo tak jako pololeh, poloset a furt jsem byla teda na té chodbě, jo. Nikdo mě doteďka ještě nevyšetřil, jo, ať jenom chápeme. A teď jsem chudáka tam viděla, měl jeden batoh vepředu, ten byl můj, co prostě z autobusu sebral všechny moje věci, co jsem tam měla. A jeden batoh na zadech měl svůj a viděla jsem na něm, že je chudák totálně sklíčený, že je úplně nervózní, že se o mě bál. Prostě poznáte na člověku, kterého znáte, jak se cítí, jo. A vím, že jak stál těch dveřích a měl kupu těch peněz, těch kun a tak mu to prostě dával. A on řekl, ten, to mi už samozřejmě všechno vím zpovídání od Jiřího. A ten policajt mu říkal, ne, 550. Tak Jiří říkal, kdyby mi řekl milion, tak bych to prostě dala a vůbec bych na tím ani nepřemýšlela, že jo.
Takže tak, a až když mu dal ty peníze, tak pak policie řekl, víte co, tak na 5 minut běžte za manželkou. Takže za mnou mě pustili, no tak objímačka, slzy, bože, všecko, romantika, klasika. A až Jiří vlastně zařídil, že prosím, můžete mi říct se s mojí manželkou, tam nějakou sestru prostě chytl, a ona, a vás ještě jako nezavolali tady lékaři? A Jiří, ne, že na straně no nezavolal, že už tady třeba sedíme jen 3/4, nebo ležím 3/4 hodiny a že byl za mnou byli jen policajti. A ona, aha, no tak jako takhle, jen takhle, no tak pak jako po 5, já nevím, kolik 5 minutách nás teda zavolala lékařka, popsali jsme jí znovu tu situaci, všecko odznova a dali mě na rentgen. Samozřejmě, že to mám dojít. I s krvavou nohou, i se zraněnou rukou, i s hlavou, která se mi takhle točila prostě na všechny strany. Tak mi říkala, to dojdete, to je 500 metrů. V tu chvíli já jsem byla plná endorfinu a lásky z toho, že tam toho Jiřího mám. Že jsem prostě, vůbec mi nedocházely tady tyhle věci, že jako proč mě nechávají chodit, protože kdybych nedej bože měla krvácení do mozku, tak prostě chodit nesmíte, musíte si dávat pozor, že tohle všecko. A ona nám vůbec jako nepoučila nic, prostě to dojdete jako drsňáci, tak jsem to teda došla a nechali nás po tom rentgenu vlastně, řekli, že mi dá injekci intramuskulárně do zadku proti bolesti a že uvidíme, jak to jako bude. Že lebka není rozbitá, díky bohu, ano, dizničku, no pojď. Že lebka není rozbitá a že můžu být ráda, jak jsem jako dopadla a že uvidíme. No takže teda jinak, abych úplně incident se stal vlastně 31. na 1.8. a nechali nás vlastně toho 1.8. od noci, kdy mě plus minus přivezli do té nemocnice do 5:30, mě nechali v té nemocnici v čekárně, ani ne na lůžku nic, jenom v čekárně, kdy mě co půl hodiny, to bylo ze začátku, pak co hodinu a půl, mě volali k lékařce, jakože, a jak se cítíte teď? A říkám, furt stejně. Jako, OK, ta noha, ta ruka trošku bolí míň, ale ta hlava se mi točí stále. Vůbec jsem nepřicházela, jsem tam, konec věty mi dělá prostě problém, vždycky poslední slovíčko. A takové, jako oni prostě v pohodě, no, Jiří si ptal, že jak se jako máme dostat domů, protože samozřejmě autobus nečekal. Autobus jel domů do Česka, ano, dizničku. Autobus jel do Česka, počkej, Laďko. A my jsme se neměli jak dostat domů, že jo. Já jsem řekla, že do autobusu už nikdy nevkročím. A že jediná vlastně varianta toho, jak se dostat domů, je letecky. A Jiří teda, který v moci chtěl zaplatit si CTčko, že chce vědět prostě můj stav, tak oni řekli, oni si z něho ještě dělali jako ironii a legraci a ježiš na sestřičku, tak to říkali, ježiš, vidíš to, on chce ještě jako CTčko. No tak já jsem tam vysvětlila, že samozřejmě ať ho chápou, že je v šoku, že prostě sami nevíme, na čem jsme. A ona je v pohodě, prostě v pohodě. No a letět mi teda dovolili úplně, že jasně, letět můžete v pohodě. A dali mi normálně jako papír, že to máte a zajděte si, kdyby náhodou vašemu doktoru však v pohodě. A tím už se dostáváme vlastně úplně z nemocnice ze Zadaru, Jiří vlastně se na letenky. Já jsem říkala, že nechci už být ani minutu v Chorvatsku, že chci prostě domů, že Jiří právě chtěl ještě nějaký hotel, protože že Airbnb o 5:30 vás asi nikdo jako žádný vám apartmán nedá, takže chtěl ještě hotel, jestli co říkám, Jiří, prostě pojďme, já už chci domů. O 5:30 nás teda vykopili z nemocnice, o 8:30 nám letělo letadlo Zadar Praha a z Prahy vlastně jsme regiojetem, jsme jeli domů do hranic a z hranic pro nás přišel bracha. No, co vám budu říkat, jako letět letadlem s traumatem, co se mi stalo, kdy vás totálně bolí hlava, máte pocit, že vám se prostě praskne a letíte letadlem, kdy takhle vám tam drnčí, prostě nebyla to nejjednodušší cesta, nejhezčí cesta letadlem, co jsme kdy měli, ale v tu chvíli vám to prostě jedno, já jsem prostě byla tak šťastná, že už můžu jet domů nebo letět, že prostě tohle všechno šlo kolem. Řekli, no nám to neřekli, ale já to vím, že 24 hodin vlastně po běžném, nelehkém, ale běžném otřesu mozku byste neměla prostě 24 hodin spát.
No, takže já jsem tohle řekla Jiřímu, že nedej bože, ať mě prostě kontroluje, ať jsem totálně unavená, slabá prostě jak papír. Tak ať mě kontroluje, ať mě prostě nenechá chudák spát, takže on, který byl sám z toho unavený, že jo, tak furt by takhle budil, že nespí, nespí, nespí a vypadalo to asi dost zajímavě v tom, na tom letišti, v tom letadle i ve vlaku, protože furt do mě hučila, teda nespím. No, já jsem teda vypadala hodně hezky v tom letadle, kdy mě se začalo loupat čelo, teď oni mi ho vlastně furt dezinfikovali, že jo, ať zjistí, co teda s tou hlavou mám nebo nemám, tak jsem to měla takhle celé už oloupané, pomalu už do kůže, ale taková ta světle růžová, až to nebylo to loupačka, kdy se loupe jenom něco, jo, to už bylo fakt jako růžová, strašně citlivé, bolelo to. Tak měla jsem, Chorvatsko mi teda nedalo ani límec, ten mi vzali, a tak jsem teda dokulhávala, že jo. No sranda, jako musela na mě být fakt zábava. No a já už tady vidím, že zase kecám 5 milion hodin, opět ve zkratce. Do papíru Chorvati napsali, že jsem měla jenom pohmoždění hlavy, což teda nebyla pravda, ale oni se chtěli zbavit své odpovědnosti, protože jsem letěla, kdyby se něco stalo, tak oni jsou z obliga. V pondělí jsem hned nastoupila do nemocnice tady k nám, kdy mě nenechali chodit, kdy mi dali kolečkové křeslo prostě a řekli, vy nesmíte chodit, kdy mi dali límec, kdy mi udělali veškeré vyšetření, včetně toho CTčka, a kdy jsme zjistili, že nemám jenom pohmožděnou hlavu, tak jak bylo napsané v chorvatských papírech, ale mám pohmoždění mozku, aha, což je vlastně nad ještě otřesem, a mám pohnuté dva krční obratle. Takže žádná jako banalita to nebyla, kdy ale já v to pondělí už jsem fakt myslela, že, jako, že to nedám. Kdy mě už dělalo špatně hluk, mě dělal špatně prostě, když někdo vedle mě mluvil, když jsem měla světlo, všechno, fakt všechno. Jiří mi takhle musel podpírat tu hlavu, já ze předu, on ze zadu. Hruza, prostě děs, takže mám jako analgetika, takže to mi díky Bohu pomáhá. Ale s čím se potýkám stále, tak jsou neskutečné migrény, které nevíte, kdy přijdou. Nejde prostě si říct, tak zítra, že jo, nejde to tak jako prostě, co můžete ovlivnit, takže furt beru léky do teďka. Začínají mi měsíční rehabilitace krční páteře, jakoby. Takže to mě čeká a uvidíme. Zatím nedávám ani plnohodnotně hraní, protože když jsem tohle všechno začala vykládat doktorovi, tak řekl, že mám mikrotrhlinky vlastně v mozku kvůli tomu zhmoždění, které se buď spraví nebo nespraví, že prostě mozek je individuální a že samozřejmě je to úžasný orgán, ale není prozkoumaný do detailů a že to je individuální, jak říkám, a hlavně vnitřně, že jo. To nezměříte a už žádnou vyšetřovací metodou, migrénu a takhle, ale bolí vás to. No, takže já mám za mnou měsíc, samozřejmě, že už se cítím takhle, kdybych neměla ty migrény, už se cítím bezvadně. Už zvládám x věcí, co jsem předtím nezvládala, nemohla jsem se dívat na televizi, ani na počítači jsem být, ani na mobilu a podobně. Když jsem byla teď na kontrole, tak už jsem byla teda bez límce, že jsem říkala, jako chtěla jsem ukázat, že jsem silná, tvrdá holka, že to zvládám. Tak pan doktor mi zaťukl na čel, říkal, jestli jsem normální, že prostě límec budu muset mít ještě jako dlouho a hlavně při hraní, že prostě ať je jakoby pevná ta obrátka, ať vytvoříme ten pevný krunýř prostě pro tu krční páteř. Takže tak. Uvidíme, na jak dlouho to bude, ale já to všechno budu pozitivně, všechno zlé je k něčemu prostě dobré, zpomalila jsem, dala jsem si odpočinek, který pozrče asi všichni potřebujeme, beru to prostě fakt, jak říkám, pozitivně a věřím, že zase jednou bude úplně v pohodě, dobře a bez toho by mě něco bolelo, ale říkám, to už je banalita v tom všem, co se mi stalo, a dávajte si hlavně pozor. Necestujte po autobuse, připoutavíte se v autobuse a pokud se na to dívá někdo z party kýblů, z mého turnusu, z mého autobusu, tak chci vám ještě jednou strašně moc poděkovat za to, že jste zvládli se mnou a s Jiřím celý ten týden. Děkuji vám za to, že jste byli skvělá parta. Jako nečekala jsem, že mi tak přirostete k srdci, tak jak jsem to říkala už tam, cítila jsem se jak vaše máma
Ale byli jste fakt úžasní, strašně mě mrzí, že jsem se sama takhle nerozloučila, tak aspoň takhle přes kameru se sama loučím. Doufám, že se ve zdraví uvidíme příští rok znovu na Zrče. Já teda už poletím, mě do autobusu mě tak nikdo nedostane a mám vás fakt ráda. Fakt vás mám všechny tam, co jste byli ráda. Děkuju za podporu, za zprávy, za všechno, za předávání prostě pozitivní energie. Mějte se moc hezky.